Pane státní zástupce, ve věci Cipriana Daniela padl rozsudek, jak jste s ním spokojený? Já jsem spokojen, že soud uznal mé argumenty, co se týče rozhodnutí o vině. Důkazní situace u jednoho ze skutků toho loupežného připadení nebyla úplně jednoznačná, každopádně soud mé argumenty vyslyšel, obžalovaného uznal vinným i v tomto bodě obžaloby, to znamená, já jsem s rozsudkem nepochybně spokojen.